Vítejte při sledování srpnového finiše motoristického magazínu Zvůní benzínu. Tentokrát se podíváme do Maďarska, kde pokračoval dalším závodem světový pohár dálkových soutěží a ve startovním poli byli opět vidět Češi. Nechyběli jsme ani na testu dakarského speciálu Hummer Petra Hozáka a podíváme se, jak se na okruhové scéně dařilo týmu Mičánek Motorsport v Grobniku a na Slovakia Ringu. Na začátku srpna se v okolí maďarského města Vespre měl osmý podnik světového poháru v cross country rally. 15. ročník Hungarian Baja provázelo nejprve tropické počasí, když pátek svítilo slunce a teploty se šplhaly k 33 stupňům Celsia. Přes noc na sobotu se však okolím Balatonu prohnala velmi silná bouře. Teploty spadly pod 20 stupňů a cesty se proměnily v bahenní lázně. Na startu se v početném poli závodních speciálů objevily i tradiční česká jména jako Martin Prokop a Mirek Zapletal. Návrat po velké havárii v Africe pak ohlásili Tomáš Ředníček. Na startu nechyběli ani největší konkurenti Martina Prokopa v boji o titul, a to Polák Jakub Přigoňský, který startoval se speciálem Mini, taky ruský jezdec Vladimír Vasiljev s Toyotou. Z velkých men dálkových soutěží na startu stál ještě Španěl Nani Roma, jedoucí z Mini, a Chevy Pons s Toyotou. Na pátečním prologu byl nejrychlejší Jakub Přigoňský, který nadělil 4 vteřiny Martinu Prokopovi. Ovšem rozdíly a pořadí na 12-kilometrové rozehřívačce byly v sobotu ráno pryč. Sobotní vlátivá dopolední sekce vyšla nejlépe Nani Romovi, který se tak dostal do vedení soutěže. Naopak na něj ztratili jeho pronásledovatelé Přigoňský a také Martin Prokop, který zaznamenal 5. a 6. nejrychlejší čas a v servisu netajil své zklamání z podmínek, které na trati panovaly. No, ty podmínky nejsou nic příjemného, v podstatě je to úplná kopie loňského roku, kdy před startem taky přišla takováhle průtrž, ale a bylo to o trošku míň a ty podmínky byly lehčí. Letos na toho deště bylo moc a v podstatě jedeme jenom z louže do louže, jedeme pořád ve vodě a to ráno bylo fakt špatný, takže nám se to úplně nepovedlo. Ty gumy, které zkoušíme, tak jsme věděli, že na to bláto nejsou dobrý, modlili jsme se, aby to nepřišlo, ale bohužel to spadlo. Nadšený nebyl ani Miroslav Zapletal, který byl v průběžném pořadí hned za 5. Prokopem. Vzhledem k tomu, jaký byly podmínky, tak si myslím, že je to jedno, jestli jsem měl první nebo pátý, jako, že to byl očistec, jako, že to pro mě, když jsem neměl úplně nejhodnější pneumatiky, tak to bylo stejně jenom o tom udržet se na cestě. Přestože v odpolední sekci se dařilo polskému jezdci Přigoňskému, dva nejrychlejší časy jej už nedokázali dostat na stupeň nejvyšší. Nani Roma vyhrál před týmovým kolegou z týmu X-Raid o 15 vteřin. Bojovalo se i o třetí pozici, kterou nakonec získal ruský jezdec Vladimír Vasiljev s náskokem 19 vteřin na Chevyho Ponce. S pátou příčkou už více nenadělal ani Martin Prokop, i když si na své konto připsal 2 čtvrtá místa. Za jeho zády pak skončil Mirek Zapletal. Na startu maďarské soutěže se měl představit také Petr Hozák s nově připraveným Hummerem, který byl na startu v Maďarsku připravený. Ovšem hrozba velkého deště, která se také potvrdila, donutila tým soutěž vynechat, jelikož auto ještě nebylo uspůsobeno velké vodě a mohlo by dojít k utopení motoru. Tato volba se ukázala jako správná, protože na trati maďarské soutěže zůstalo hned několik utopených aut a kamionů.
Petr Hozák tak své první vystoupení za volantem dieselového speciálu směřuje na závod Baja Poland, který tak bude prvním ostrým testem nově sformovaného týmu, ale i vozu. Vůz na slovenských šotolinách jezdil bez vážnějších problémů a jen s dětskými nemocemi, které se týmu dařilo vychytávat. Týmový inženýr motoru Jean Schmidt tak měl dost prostoru na nastavování dieselového motoru. Jestli vám jméno tohoto inženýra nic neříká, věřte, že jeho výsledky už ano. Staral se 3 roky o vývoj motoru Ferrari Michaela Schumachera ve Formuli 1. Po návratu do Francie za svou rodinou byl počase povolán do týmu Peugeot Sport, kde měl na starosti vývoj dieselového motoru pro 24-hodinový závod v Le Mans, který Peugeot v roce 2008 vyhrál. V rally spolupracoval Jean-Marc Schmidt například s jezdci Markusem Gronholmem a Richardem Barnesem. Nedělního testu se zúčastnil také tlumičář Josef Ferenc, jenž má na svědomí celé odpružení vozu. Vládla po testech spokojenost, což nám potvrdil i týmový inženýr Norbert Clement, ale všichni si uvědomují porce práce, která je ještě čeká. O ambicích nebo cílech český jezdec mluvit nechtěl. První závod v Polsku bude především o testu, ale jak Petra známe, uvidíme, jestli své rozhodnutí dodrží. Po dlouhých 10 letech zavítal šampionát zóny střední Evropy na přímořskou trať nedaleko Rijeky. Chorvatský automotodrom Grobnik prošel před začátkem sezóny výměnou povrchu dráhy, což kvitovala většina jezdců, včetně 2 závodníků brněnského týmu Mičánek Motorsport, Josefa Záruby a Michala Makeše. Do sprintových závodů velkých aut nastoupil jako obvykle s Lamborghini Huracán Super Trofeo Evo Josef Záruba. Právě kategorie GTC společně se silnějšími vozy GT3 hráli prim a Záruba byl vidět v úzké špičce. Z Grobniku si nakonec odvezl body za 2 druhá místa své kategorie. Tak byl to docela náročný závod kvůli tady tomu teplu a tomu, že nemáme klimu v autě, takže bylo docela teplo. Ještě jsem celý den jsem vlastně jel za Mirou, takže jsem tam dýchal a nebylo to vůbec příjemný. Ale kluci jeli v tempu, bylo tam strašně trafiku, bylo to takový nahoru dolů, občas jsem se přiblížil, občas mě se poodjeli podle toho, jak to vyšlo ten trafik tam. Strašně těžké tady předjíždět, bylo to, viděli jsme, že to bude o startu a ten start se mi teda moc nepovedl. A takže jsme dojeli tak, jak jsem odstartoval. No tak to je. Uchvatnou bilanci má na svém kontě Michal Makeš. Ten absolvuje svoji premiérovou sezónu za volantem pohárového Clia 4. generace. A z 6 odjetých víkendů si na své konto připsal 6 vítězství. Leč se to zdá jednoduché, mladý pilot to měl ale v Grobniku pěkně vydřené. Dneska se dá říct, že to vítězství bylo asi hodně zasloužené, že bylo opravdu vydřené. Jaký to byl závod? Jo, tak byl to závod nahoru dolů. Jo. Z začátku jsem vedl, start si myslím, že jsem mi opravdu hodně povedl. V 7. kole mě předjel Majer, ale byly žluté vlajky, protože jedno kolo jeho vyletělo. Takže se dostal přede mě. Mně se podařilo, ale z druhé části trati mi dobrý výjezd a předjel ho zpátky. No a pak v dalším kole Twinga naházeli na trať hodně hlíny. Takže mi ujel zadek, musel jsem letět přes štěrk, jen tak jsem to chytil. No a pak to byla stíhací jízda, jenom.
Tradiční velká cena Slovenska patří k divácky nejnavštěvovanějším podnikům celé sezony. Nejinak tomu bylo i v letošním roce. Na Slovensku se jelo již po deváté, a to na prvním a jediném permanentním slovenském okruhu – Slovakia Ringu. Do předposledního podniku šampionátu FIA Zóna střední Evropy a ESET MMSR zasáhli také jezdci brněnského týmu Mičánek Motorsport, za který nastoupili tradičně Josef Záruba a Michal Makeš. Novou posilou týmu pro vytrvalostní závod pak byl Kurt Wagner. Josef Záruba dokázal s pohárovým Lamborghini Huracán s přehledem ovládnout obě závodní jízdy a po zásluze si tak ze Slovenska odváží dva poháry za vítězství ve třídě GTC. V průběhu obou závodů dokázal potrápit nejednoho soupeře a za svými zády nechal celou řadu jezdců z vozy specifikace GT3. Nedělní závod dokonce absolutně vedl, než jej předjel Polák Marcin Jedlinský z Audi R8 GT3 LMS. Tak dnešní vítězství. Filip Sládečka měl výborný start. Tam všichni byli na vnitřku, on to tam vyčíhl, jel venkem, takže nás tam všechny udělal. Pak nás tam držel, což bylo pěkný, si myslím. Nevím, jestli bych ho předjel nebo ne, protože on pak, já nevím, co se mu stalo, jestli mu odpadlo auto nebo něco, ale už to vypadalo, že mu odcházely gumy, takže už jsem se na něj nějak tak chystal, spíš jsem čekal, že dělá nějakou chybu, protože jel moc pěkně defenzivu a bylo těžké ho předjet. Když máš stejný auto, tak je to vždycky takové na lokty a naštěstí mu to odpadlo, takže mi to spadlo do klína. Pak jsem se snažil stáhnout Christiana, což se mi chvilku dařilo, ale pak přišel trafik a už se to úplně nedalo a byl jsem rád, že jsem si pohlídal Mira za sebou a dojel jsem tak, jak jsem dojel. V sobotu v podvečer se v barvách týmu Mičánek Motorsport premiérově představil také německý závodník Kurt Wagner, který zasáhl do bojů ve vytrvalostním závodě. Wagner se rozhodl, že ve vytrvalostní hodinovce bude startovat sám a své snažení dotáhnul až na čtvrté místo v pohárové třídě GTC. Týmový junior Michal Makeš, který s pohárovým vozem Renault Clio startuje v závodech malého sprintu, dokázal až doposud vyhrát 6 ze 6 odjetých závodů. Těmto 6 triumfům přidal na Slovensku 2 druhá místa, čím si upevnil pozici lídra průběžného pořadí a přiblížil se zase o kus k celkovému vítězství. Já jsem velice spokojený, prostě věděl jsem, že jsem tady ten víkend tu rychlost neměl, pořád jsem ztrácel nějaký ty desetinky a 2 druhá místa je pro mě skvělý. Já jsem potřeboval hlavně dojet, nepouštěl jsem se do žádných zbytečných akcí a za celý víkend jsem zminimalizoval ztrátu, takže furt mám náskok takový 13 bodů. Srpnový finish právě končí. Děkujeme vám za pozornost a budeme se na vás těšit zase za měsíc.